den, vážení diváci. Vítáme vás u zpravodajství 45. týdne, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Burza škol pomáhá žákům 8. a 9. tříd. Nová alej ovocných stromků byla pojmenována po Josefu Schmidingerovi. Strakonický autor Jan Žák představil svou 12. knihu. Každoroční burza škol pomáhá především žákům 8. a 9. tříd zorientovat se v nabídce středních škol a jejich oborů. Burzu škol, každoroční přehlídku středních škol, odborných učilišť a firem uspořádala oblastní kancelář Jihočeské hospodářské komory ve Strakonickém kulturním domě. Letos se na ní představilo celkem 34 škol. Vystavovatelé jsou nejen z Jihočeského kraje, ale také ze Západočeského kraje. Je to Plzeň, Sušice a samozřejmě máme tady i vystavovatele firem, jako je Verti Vnišovice, která je vlastně členská firma Jihočeské hospodářské komory a spolupracuje s střední průmyslovou školou Strakonice. Tak z vašeho pohledu tyhle burzy škol jsou nějak účinné? Jsou účinné určitě, probíhají v celém Jihočeském kraji, v každém okresním městě, to znamená Prachatice, České Budějovice, Jindřichův Hradec, Tábor. Vystavovatelé jsou střední odborné školy, vyšší odborné školy a určitě se na jednom místě sejdou žáci a vystavovatelé, předají si informace a můžou potom dále navštěvovat dny otevřených dveří na jednotlivých školách. Co na burze zlákalo Karolínu z 9. třídy základní školy Františka Ladislava Čelakovského? Určitě nějaký jakoby ty plánky od školy, kam se chci dostat, což je aranžér na učilišti. A dovedla mě k tomu spíš jako kamarádka, že říká, že je to dobrý, tak jsem říká, že bych tam jako taky mohla jít. Takže zase jsem přišla jenom ověřit, jestli je to takový, jak to říkala a i je. Takže už víš, co budeš dělat dál po škole? Ano, dělat výlohy a zdobit. Jednodenní burza trvala od 8:30 ráno do 15. hodiny odpolední. Kromě žáků 8. a 9. ročníků základních škol byli na burzu pozváni i rodiče se svými dětmi. Pod Píseckou silnicí vznikla nová alej ovocných stromků, pojmenovaná po zakladateli knihovny ve Strakonicích, páteru Josefu Schmidingerovi. Výsadba Schmidingerovy aleje pod Píseckou silnici byla poslední akcí k letošnímu 180. výročí založení veřejné knihovny ve Strakonicích. Je to tady na Strakonicku už docela hezká tradice. Město mělo několikaletý projekt, kdy podobné aleje zakládalo, takže nám přišlo hezké založit další a pojmenovat ji po našem zakladateli. Jaká byla osobnost vašeho zakladatele a proč se ho připomínat i v dnešní době? Josef Schmidinger byl... Dá se říct, renesanční člověk byl velmi vzdělaný a byl to kněz, to asi všichni ví. Byl to člověk, který se snažil šířit kulturu a český jazyk po venkově. Dá se říct, že roznášel ty knihy po venkově, jako máme ve Felvěkovi Pátera Vrbu, tak to by měl být předobraz, náš Josef Schmidinger. A byl to člověk, kterému záleželo na tom, aby prostě ta kultura tady zůstala, aby něco po něm zbylo. Takže i díky tomu on věnoval poměrně značný obnos peněz na spravování knihovny, věnoval soubor knih, jakoby základ naší knihovny, takže si myslíme, že je fajn si tuhle osobnost připomínat. Jaké ovocné stromy budou připomínat letošní výročí založení Schmidingerovy knihovny, jsme se zeptali Jana Juráše z Ekoporadny. Je to 28 ovocnáčů, je to taková směska jabloně, třešně, švestky. Knihovna stromky zakoupila, její zaměstnanci je s pomocí čtenářů vysázeli, ale tím to nekončí. Aby stromky měly šanci přežít, musí se o ně knihovníci dále starat. Samozřejmě tou výsadbou to všechno jenom začíná, takže potom ta péče o tu výsadbu, to znamená zálivka, nějaké ošetření těch stromků, nátěr proti okusu a tak dále.
Schmidingerova knihovna byla založena před 180 lety. V té době kněz a národní obrozenecký buditel Josef Schmidinger věnoval Strakonicím soubor knih pro veřejné půjčování. Výročí svého založení si knihovna připomínala v průběhu celého letošního roku řadou veřejných akcí a projektů. Lidé trpící migrénou se mohli sejít ve Strakonické nemocnici se specialisty v rámci dnů otevřených center pro léčbu bolestí hlavy. Dne otevřeného centra pro diagnostiku a léčbu bolestí hlavy na neurologickém oddělení Strakonické nemocnice se mohli zúčastnit lidé bez ohledu na to, zda se z bolestí hlavy léčí u neurologa nebo ještě ne. Je to taková možnost neformální, jak se setkat s odborníky na léčbu bolesti hlavy, především migrény, dozvědět se o nějakých nových trendech, které tady v posledních letech máme, o nových možnostech léčby. Jsou tady zástupci pacientské organizace Migréna Help, velmi užitečné pacientské organizace, která je nápomocná pro pacienty s migrénou. Centra pro léčbu bolesti hlavy vznikají s novými možnostmi biologické léčby. Ve Strakonické nemocnici je specializovaná centrová péče poskytována už ve třech oblastech. Je to na očním, je to na gastroenterologické stanici a je to na neurologii právě to centrum léčby bolestí hlavy. Migréna je nejčastější právě jaksi tou diagnózou, s kterou naši lékaři tam pracují. A tím, že tato léčba může být jaksi indikována i v podmínkách okresní nemocnice Strakonice, tak je i zaplacena a tím se pacienti dostávají k té biologické léčbě, která je potom uhrazena od zdravotních pojišťoven. Paní Martina trpí migrénou od 6 let a Centrum pro léčbu bolesti hlavy začala navštěvovat právě kvůli biologické léčbě. Ano, chodím do jednoho centra pro bolesti hlavy, protože abych mohla dostat biologickou léčbu, musím se léčit v tomto centru pro bolesti hlavy, protože neurologové, kteří nejsou přímo v tomto centru pro léčbu bolesti hlavy, tak tu biologickou léčbu nemůžou předepisovat. Během dne otevřeného Strakonického centra pro diagnostiku a léčbu bolesti hlavy byl přítomen i kariérní poradce, protože migréna významně ovlivňuje pracovní život pacientů. Řadu důležitých informací k tomuto onemocnění lze nalézt na webových stránkách pacientské organizace Migréna Help. V rámci autorského čtení představil svou 12. knížku strakonický autor Jan Žák. Ukázky z Dumání, nové knížky autorů Jana Žáka a Blanky Brodské, četla ve společenském sále Schmidingerovy knihovny herečka Valerie Zavadská. O hudební doprovod se postarali Jan Tříska a Petr Záleský. Svou pozemskou pouť bychom měli prožít tak, aby při konečném bilancování jsme byli spokojeni s tím, co jsme vykonali, ale abychom byli nespokojeni s tím, co jsme neudělali a přitom mohli udělat. Dumání je už 12. knížka Jana Žáka, bývalého konstruktéra strakonické čezety a úspěšného lyžařského trenéra. Kdy jsi vlastně začal s tím psaním? No, tak to je dost zajímavý. Já ti ukážu na tuhle knížku o chalupě. Já jsem takovej kutil a na chalupě jsem pořád něco dělal. A přišel tam kamarád, který jsme se znali dobře, koukal a říkal, člověče, ty tu máš tolik věcí nových, kolik toho máš? Já to nepočítám. A když odešel, tak jsem si to spočet a ono to bylo přes stovku. Tak jsem začal si to fotit, něco jsem měl zdokumentovaného a přišel tam Rampich Honza, architekt, a říkal, člověče, to je třeba publikovat. Tak mi dal kontakt na Gradu, na nakladatelství Grada. Já jsem tam jenom zavolal, oni okamžitě potom skočili, přijeli, něco nafotili a vydali tu knížku. Vydali, tak to byla první. Jan Žák se od mládí věnoval běhu na lyžích a později biatlonu.
Jako konstruktor terénních motocyklů s 8 československými patenty si vyzkoušel i motocross. Po odchodu z ČZT působil jako profesionální lyžařský trenér ve středisku vrcholového sportu mládeže na Zadově, kde svou hvězdnou kariéru začínala Kateřina Neumannová. Žák trénoval i v zahraničí. Ve Slovinsku měl 5 let na starosti reprezentaci juniorek. Byla mezi nimi i Vesna Fabian, která na zimních olympijských hrách v Soči získala bronzovou medaili ve sprintu. Je na bílé dni, že se Žák ani jako spisovatel nemohl vyhnout sportovní tématice. Ve Strakonické knihovně to bylo jeho 4. setkání se čtenáři. To setkání je pro mě důležité, protože mám zpětnou vazbu, jestli to má úspěch. A vidím, že když ty lidi přijdou, takže mají zájem o to, co to je v těch knížkách. Začal jsem s touhle malou, s touhlema povídkama a bylo to v Cehnicích, protože Valerie tam má chalupu taky. Sešli jsme se u piva, já jsem jí dal knížku, ona si ji přečetla, řekla, to bych chtělo sama navrhla, to bych chtělo udělat čtení. Jan Žák se mezi svými čtenáři cítí dobře. Proto jim jako zkušený 86-letý lyžařský trenér na závěr setkání poradil, jak mobilizovat postoj těla. A jestli dovolíte, já vám to předvedu. Jde o to, když ztrácíte potom trošku rovnováhu nebo takovou orientaci, tak je třeba tělo zmobilizovat. A tam píšu o tom, to mám z práce trenerské, že je třeba zaujmout takový postoj střehový, pokrčit kolena, ne do dřepu, jenom pokrčit, to mám zase od jedné vynikající fyzioterapeutky, a všechny svaly napnout, jako bych očekával ráno. A vydržte takhle několik vteřin, postavíte se a je vám daleko líp. Všechno. Pohodový večer ve Schmidingerově knihovně byl ukončen autogramiádou obou autorů a herečky Valerie Zavadské. A pojďme ke sportu. Stává se už tradicí, že fotbalisté si před domácími mistrovskými zápasy připomínají bývalé hráče, kteří se zasloužili o dobré jméno Strakonické Kopané. Stalo se taky před utkáním 11. kola krajského přeboru, kdy předseda fotbalového klubu Junior Miroslav Říha poděkoval 82-letému Zdeňku Křivancovi. Zdeněk Křivanec začínal s Kopanou jako většina kluků na zeleném plácku. Nejúspěšnější fotbalová léta pak prožil ve strakonickém dorostu a v Ačku, ve kterém hrál na pozici záložníka nebo spojky. Mně se tady dařilo v těch letech dorost a pak za to Ačko. Nejsem měl těžký úraz s kotníkem. No a pak jsem asi rok marodil s tím. A pak už jsem dohrával, ale už to nebyl takový záběr jako dříve. No. Od roku 1969 do roku 1972 hrál Zdeněk Křivanec ještě za Volyni. Po skončení fotbalové kariéry odešel do severních Čech, kde se oženil a zůstal v Mostě. Pozvání Ivana Hrdličky za strakonický fotbalový klub ho po tolika letech viditelně potěšilo. Mohlo by se říci, že Zdeňka Křivance provázel fotbal celý život, ale v tom nás opravil. Až do svatby. Původně Zdeněk Křivanec přijel do Strakonic jenom s manželkou. Proto velkým překvapením pro něj bylo, když se na Křemelce objevili i další členové jeho rodiny, syn a oba vnukové, kteří přijeli z Plzně. A to je z vysílání Strakonické televize vše. Příště vám mimo jiné nabídneme reportáž z jubilejního 10. ročníku festivalu South Rocks ve Strakonicích.